Bylo to už vlastně druhé setkání a já myslím, že je dobře, že to slovenský premiér zorganizoval, protože je důležité, aby japonský premiér věděl, že V4 je skutečně blok, který funguje, který má svůj hlas, který má společný názor na migraci, na rozpočet, na dvojitou kvalitu potravin, na vnitřní trh. Japonsko je podle Czech Investu druhý největší investor v České republice. A samozřejmě potřeba to ocenit, protože je u nás asi 200 firem, zaměstnávají asi 45 000 lidí. Na druhé straně já jsem pana premiéra vyzval k tomu, aby jsme vylepšili naši obchodní bilanci. My máme negativní obchodní bilanci asi 2,3 miliardy dolarů. Já jsem pozval samozřejmě pana japonského premiéra, aby do Prahy, on nikdy v Praze nebyl. My hledáme v Tokiu místo pro sochu, která připomene tři olympijské zlaté medaily v Tokiu 1964. Já jsem předal panu premiérovi žádost, protože pro Japonce je Věra Čáslavská ikona, takže jsem mu předal takovýhle prospekt. A taky jsem požádal pana premiéra o podporu přímé letecké linky. Jsou nějaké úvahy rok 2020, já jsem mu ho požádal, aby to zkusil urychlit, aby vlastně na tu návštěvu toho 2020 přiletěl už vlastně s tou linkou, což by bylo samozřejmě skvělé. Myslím si, že by to bylo určitě pro turismus zájemný velice pozitivní.